Čau. Dneska další trénink. Prsa, ramena. První jdu ramena. Dneska jdu tlaky s jednoduškama. Minule jsem jel s činkou, s velkou. Střídám to, základní cvik, těžší váhu. Je to dobrý cvik na celý objem těch ramen. Takže většinou ho cvičím jako první. Používání v sedě. Minule jsem jel ve stoje, tam můžete, nebo můžu dát větší váhu, ale trošku tam víc házím tím tělem. V tom sedě je to takový víc izolovaný, zvednu menší váhu, ale zase víc tam zapojím, nebo víc procítím ty svaly, takže občas zařazuju v sedě víc technicky, menší váhou. Takže to střídám, jednou taky těžší a jednou spíš takovýhle lehčí technicky. Pažování přitahy, spíš na zadní část ramen. Je to trošku něco jiného než upažování v předklonu. Ty ramena zadní se tam procvičí jinak. Taky střídám to zase s tím upažováním. Jednou tohle, jednou to upažování. Chcete je dobře technicky, aby se tam nezapojovaly moc záda, ale hlavně ty ramena. Cvik na ramena, krčení ramen, na trapézi, střídám to s jednoručkama nebo s velkou činkou. Ale radši mám ty jednoručky, protože tam je větší rozsah pohybů a víc to cítím, ty trapézy. Občas jezdím ve stoje, občas v sedě. Zase je tam trošku jiný zapojení toho svalu. Teď jdu na kozy. Kam pojedeš první? První dám bench low nahoru, na vršky prsou. I see a billion dollars in
černý kladky na definici prsou, na středy. Mám to docela oblíbený ten cvik. I na to, že to je kladkovej, tak perfektně ty prsa cítím, napumpuju je, takže občas to zařazuju. Minule jsem zkoušel, že jsem dal jako první cvik, takže jsem to předvyčerpal ten sval a pak, až jsem šel na bench, je docela masakr. Na tom benchi jsem zvedl pak hovno sice, ale je to dobrý cvik, jakože. Kladky nemám moc rád, ale tady ten cvik mi sedí. Poslední dva cviky, rozpašky na horní prsa, na hmotu hlavně a v super sérii tady s tím strojem tlakovacím, nevím, no používám občas už teď super série, abych trošku víc ten sval prokrvil a prolísoval a hlavně prokrvil, no, vyhovuje mi to. A to je konec tréninku, no. Kardio už jsem měl ráno, takže zapozuju a jdu domů. Kdyby forma? Na hovno. Tak to. Takže dneska jsme odjeli... co jsem odjel? Prsa, ramena. Pak jste viděli vlastně formu. Nevím ani kolik vážím. Nevážím se, ani tu formu jakoby nekontroluji, takže já jsem se viděl jakoby poprvý teďka, po dlouhý době. Typuju to, že mám nějakých 94 asi. 94, 95, něco takového. Ta forma, je to měkký, je to tlustý. Určitě ta forma je napřed oproti tomu, co jsem se připravoval v loni na mistrovství Evropy. Protože teď je nějakých zhruba 15 týdnů do závodu.
a toho tuku tam je určitě méně, když to srovnám s tím loňskem. Takže s tím jakoby jakž tak jsem spokojený, ale ta forma říkám je špatná, protože se zmenšuju, není to tvrdý ještě, ten tuk tam je, takže je to takový blátovitý. Prostě teď ten leden, únor, tak to bylo takový dva nejhorší měsíce, kdy ta forma prostě je taková divná. No. Není to ani velký, ani vysekaný, ani tvrdý, je to prostě divný. Ale tak to mám tak každou přípravu, takže to mě nějak nestresuje. Jinak ráno jsem měl kardio, nejezdím klasický kardio, ale jezdím HIIT, high intensity training. Jezdím to tady na tomhle kole, můžete podívat. A jenom asi pro ty, kdo to nezná, tak je to vlastně došlapu se nějakých 5 minut úplně na volno a pak dám těžkou zátěž, úplně extrémní, jedu 20 vteřin úplně co nejvíc, co to dá, a pak jedu 90 vteřin na volno zase na lehkou zátěž. A takhle to opakuju 7x, 8x, jak kdy. Dneska jsem to jel 7x, vyjde mi to na nějakých zhruba 20 minut. Ujedu nějakých 10 km, spotím se úplně extrémně, daleko víc třeba než kdybych jel ten klasický kardio trénink. Jo, tady vidíte mýho psa. Jo. Na koberec nemůže, jo, ale... Nino! Mikula se dělat nebude. Co to děláš? A, takže taky se tady válí. No, takže ten HIIT jezdím. Celý leden ho budu jezdit. Pak uvidím podle toho, co bude dělat ta váha, ta forma, a podle toho to budu měnit. No. Co bych ještě řekl? Z doplňků zatím dávám teda jenom protein syrovátkovej. Nejenom na místo díky. Od Bodyflexu 80. Spalovače zatím nedávám, už jsem si je teda objednal. Vitamíny, minerály dávám. A kreatin, nic jiného. Dvě, tři věci, jakoby. Úplně základ. A co ještě? No, jinak novinka, hraju Battlefielda. Jsem dostal na Vánoce. Už jsem ho dohrál, je to úplně mega prostě hra. Ne, abych se vrátil ještě k té přípravě, tak... U toho jídla ještě bych něco řekl, hodně lidí mi psalo, jak se stravuju, takže mám to ještě takový volnější, tu dietu vlastně držím už od prosince, Vánoce to byl extrém, to jsem se přežral, Silvestr to byl taky extrém, to jsme snědli 4 kg tataráku v 10 lidech a hromadu prostě chlebíčků a všelijakých těchto věcí, takže ten prosinec byl takový volnější, ale jinak jakoby jsem dodržoval, až tady na ty dva dny. No a teďka aktuálně mám tam ještě furt dvakrát týdně ovoce, mám tam ještě mléční produkty, to znamená tvarohy, holandský jogurty dávám, občas sýr ještě, tuky ty si vůbec nehlídám, no a sacharidy, ty teda čerpám převážně z rejže a dávám takových skoro konstantně 200-300, když jsem v práci, když nejsem v práci, tak dávám míň. No a bílkoviny ty držím na nějakých 2,5, někdy 3 gramy, někdy míň. Jo, a už jsem si zase nakoupil hovězí maso, takže převážně z hovězího masa, kuřecí úplně výjimečně. Jinak ten protein, vajíčka, na těch jsem fakt závislý. Jo. Dávám, myslím si, že každý den dám 10 vajec, prostě, i se žloutkama teda. No, takže tam je velká spotřeba. O, to je asi vše. Asi všechno, co bych tomu řekl. No, příští trénink, co bude příští trénink? Příští trénink dám nějaký záda, mám teďka jinak trošku to rozhozený ten split, takže dám záda, ruce ve fitku a asi rozeberu víc to jídlo a už tam budu mít i víc těch doplňků, takže rozeberu ty doplňky,